Čtení z knihy proroka Izajáše. Řekněte malomyslným, vzmužte se, nebojte se. Hle, Bůh váš přináší odvetu, odplatu božskou. On sám přijde a spasí vás. Tehdy se otevřou oči slepých, odemknou se uši hluchých. Tu poskočí chromý jak jelen a zaplesá jazyk němého. Neboť na stepy vypříští vody, potoky na poušti. Vyprahlá země se změní v rybník a žíznivá půda v prameny vod. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Jakuba. Moji bratři, s vírou v našeho božského Pána Ježíše Krista nesmíte spojovat stranictví k lidem. Když k vám do shromáždění vejde muž se zlatými prsteny na rukou, ve skvělém oděvu, a vejde také chudák v obnošených šatech, vyjste samá pozornost k tomu, kdo je nádherně oblečen, a řeknete mu, prosím, posaď se tady na čestné místo. Ale tomu chuďasovi řeknete, ty stůj tamhle, nebo sedni si tady u mých nohou. Neděláte tak rozdíly navzájem mezi sebou? Nestáváte se soudci podle špatných zásad? Poslyšte, moji milovaní bratři, což nevyvolil Bůh právě chudé v očích světa, aby byli skrze víru bohatí a dědici království, které slíbil těm, kdo ho milují? Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Marka. Ježíš odešel z Tyrského kraje a šel přes Sidon územím 10 městí ke Galilejskému moři. Přivedli k němu hluchoněmého a prosili ho, aby na něho vložil ruku. Vzal ho stranou od zástupu, vložil mu prsty do uší, dotkl se slinou jeho jazyka, vzlédl s povzdechem k nebi a řekl, Efata, to znamená otevři se. A hned se mu otevřel sluch, rozvázal se mu jazyk a mluvil správně. Ježíš jim pak přikázal, aby o tom nikomu neříkali. Čím více však jim to přikazoval, tím více to rozhlašovali. Byli celý úžaslí a říkali, dobře všechno udělal. I hluchým dává sluch, i němým řeč. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak slyšeli jsme tam o uzdravení hluchoněmého člověka a to uzdravení, jak jste slyšeli, tak probíhá dost netradičně. Člověk by řekl až takovým extrémním způsobem. Úplně jinak, než jak je to zvykem kdekoliv jinde v evangeliu, tam Ježíš vždycky něco řekne nebo se ho zeptá na jeho víru, nebo se někdo nemocný dotkne jeho šatu a tím je uzdraven. A tady si toho hluchoněmého člověka bere stranou, dává mu prsty do jeho uší. Představme si to, kdyby vám někdo cizí dal prsty do uší, jak byste to asi vnímali. A dotýká se slinou jeho jazyka, což taky asi je dost extrémní způsob, jak někoho uzdravit, dotýkat se slinou jeho jazyka. Pak řekne Efata, s povzdechem zhlédne k nebi a hluchoněmý je uzdraven. Zřejmě to nebylo zaklínadlo, které by musel pronést, aby hluchoněmý byl uzdraven, podobně jako musí říct kouzelník zaklínadlo a aby to fungovalo, tak třikrát máchnout kouzelnickou hůlkou.
Ale zřejmě to potřeboval ten hluchoněmý. Možná, že tohle byla součást jeho uzdravení, možná podobně, jako když dítě, které je šikanované a má pořád horečku, aby nemuselo chodit do školy, potřebuje ke svému uzdravení to, aby přestalo být šikanované. Možná i ten hluchoněmý potřeboval ke svému uzdravení, aby si ho Boží syn vzal stranou, daleko od davu, aby poznal, že není jenom pro něj součást davu, ale že se mu dívá do očí a že tady je jenom on a já. Možná potřeboval, aby se Boží syn dotkl těch jeho nemocných orgánů, uší a jazyka a pak mohl být uzdraven, protože k tomu uzdravení potřeboval prožít, že Bůh o něj stojí a že se ho dotýká. Tak před několika lety mi někdo vypravoval, že byl v pravoslavném kostele na křtu dospělých a vyprávěl mi, jak to probíhalo. Ten pravoslavný křest měl všechny podstatné prvky, jako má náš křest, ale ty symboly byly z našeho pohledu až jako extrémně pojaté, velmi silné. Tak například pomazání katechumenů, tak u nás probíhá tak, že se olejem katechumenů udělá kříž na prsou toho člověka. Tady v našem plzeňském prostředí se pan biskup bojí, aby nějaká žena ho neobvinila, že maže příliš nízko, než jak by na biskupa bylo potřeba, tak maže jenom na hřbetu rukou. A u těch pravoslavných tam byli křtění tři muži a všichni se tam vysvlékli do půl těla a každý kmotr dostal do rukou koflík oleje katechumenů a dlaní jim měl ten olej rozmazat po celém těle. Tak to bylo pomazání olejem katechumenů. Potom zřeknutí se zlého, tak prý probíhalo tak, že poté, co se zřekli zlého a všeho, co působí a všeho, čím se pyšní, tak je potom kněz vyzval a nyní plivněte po ďáblovi. A oni v tom kostele všichni si odplivli. A křes samotný byl samozřejmě ponořením, tak když tam vlezli do těch kádí, tak kněz je křtil tak, že je vzal za vlasy a za vlasy je vytahoval z té kádě a pokřtil služebníka Božího ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tak samozřejmě, že ten křest je stejně platný jako křest probíhající tady u nás v plzeňské katedrále, ale skoro si říkám, že ti naši katechumeni ve srovnání s těmi pravoslavnými si možná ani nevšimnou, že byli pokřtěni, ne? Protože ty symboly jsou opravdu nesmírně silné. A i když věřím a vyznávám, že se našim katechumenům dostává stejné milosti Boží při křtu, tak stejně těm pravoslavným to odplivnutí si v kostele závidím, ne? To musí být něco, plivnout v kostele po ďáblovi. No a tak nějak fungujeme a tak nějak jsme nastaveni. Nejsme andělé, máme tělo a i tím tělem potřebujeme prožívat, cože se to vlastně děje. Žena třeba nepochybuje, že jí má muž rád a přesto potřebuje při výročí svatby dostat kytku. Říkáme, že mrtvý pohřeb nepotřebují, a přesto se potřebujeme rozloučit a odžít si svůj smutek a vidět kněze, jak rakev kropí svěcenou vodou. Říkáme, že Bůh odpouští, že je odpuštění samo, a přesto potřebujeme, když vyznáme své hříchy, slyšet nad sebou kněze, jak říká, uděluji ti rozhřešení ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Říkáme, že Bůh je všude a že není žádné místo, kde by nebyl přítomen, a přesto potřebujeme přijít do kostela a pronášet tam prastaré modlitby, tak jak to dělali naši předci a předci našich předků a tak, jak se to tady děje na tomhle místě posledních 700 let. Potřebujeme to ze stejných důvodů, z jakých ten hluchoněmý potřeboval, aby si Ježíš dotkl slinou jeho jazyka a vložil prsty do jeho nemocných uší. Tady s některými lidmi z farnosti jsme byli před minulé léto v Rumunsku, v českých vesnicích v Banátu. No a tam jsme chodili do stejného kostela, jako je tady, a slavili jsme tam stejnou mši svatou, jako je tady, a zpívali jsme tam podobné písničky, jako tady. A přesto měl člověk pocit, že
víra, která se prožívá tady, tak je trošku jiný druh víry, než víra, která se prožívá tam v rumunských, v českých vesnicích v Rumunsku. Protože naše definice víry, tak jak bychom si to nadefinovali my, tady v Čechách, tak je, že je to sbírka věd, pod kterých jsme ochotni se podepsat. To, co si myslíme, myslíme si, že Bůh je jeden ve třech osobách a myslíme si, že Kristus je pravý Bůh a pravý člověk a jestliže si to myslíme, tak jsme věřící. A v tom Rumunsku má člověk pocit, že víra tam není nějaký soubor tezí, pod které se někteří lidé podepisují, ale že víra je tam rozpuštěná ve vzduchu, který se tam dýchá. A nikdo neřeší, jestli Bůh je nebo není. To je otázka, která je vyřešená, nebo nikdo si tam tuto otázku neklade. Víra tam znamená to, že ráno se člověk pomodlí a jde nakrmit dobytek. Víra tam znamená to, že před jídlem se člověk pomodlí a pak si dáš tam prly slivovice. Víra tam znamená to, že když se peče chleba, tak se uhněte a ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého se třemi prsty do něj udělají díry, tři díry. Víra tam znamená to, že v neděli si člověk obleče nejlepší šaty, co má a jde do kostela. A zpochybňovat to je stejné, jako kdyby někdo zpochybňoval, že ráno je třeba podojit krávu. Prostě je třeba podojit krávu. To je součástí našeho světa a to je vzduch, který dýcháme. Víra není soubor ideí pro rumunské Čechy, ale spíš způsob, jakým se žije život. Bůh je přítomen ve všem. V hrabání trávy a v sekání obilí Bůh je přítomen ve všem. A když rumunští Češi přijdou sem do České republiky, tak mnozí z nich přestanou chodit do kostela a máme tendenci říkat, vidíte, jak ta jejich víra byla jenom zvykovou a tradiční. Ale oni přestali dýchat vzduch, se kterým vdechovali svou víru. Naše kultura, ve které žijeme, si moc na vnější gesta nepotrpí. Důležité je, že se máme rádi a ne, že na to máme papír, ne, se říká. Ale nejsme andělé, máme těla a tudíž vnímáme svět kolem sebe i svými těly. Vnější gesta potřebujeme, podobně jako hluchoněmý potřeboval, aby mu Ježíš strčil prsty do uší a dotkl se slinou jeho jazyka. Láska neznamená jenom něco cítit, ale lásku člověk projevuje a možná, že lásku člověk vytváří právě tím, že v určitý den přinese kytku. Nebo že kolegovi v práci uvaří kafe a koupí mu tatranku. Nebo že si vezme čistou košili před schůzkou. Katolická církev je zemitá, zasazená do tohohle světa a my katolíci jsme takový přízemní tulpasové, že nám nestačí věřit v to, že Bůh je všude, ale potřebujeme přijít v neděli do kostela. A nestačí nám věřit, že Bůh poslal svého syna, ale potřebujeme ho ve svatém přijímání ochutnat a sníst. A nestačí nám věřit nebo připomínat si, že jsme pokřtěni, ale potřebujeme se pokropit svěcenou vodou. A nestačí nám věřit v Boží odpuštění, ale potřebujeme slyšet, jak nad námi kněz říká, uděluji ti rozhřešení ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Tak jsme přízemní a zemití, protože věříme, že máme tělo a že i tímhle tělem vnímáme věci kolem sebe. A vnímáme i Boží věci. Víra neznamená jenom uznávat nějaké ideje a přijmout je za své, uznávat, že některá tvrzení jsou pravdivá. Ale víra se projevuje i v tom, jak ráno vstávám a co dělám poté, co si dám ranní kafe a co dělám předtím, než jdu spát a jakým způsobem prožívám, když někde čekám 10 minut na tramvaj a jak se chovám ke své manželce
a tak dále a tak dále. To všechno znamená vyznání víry. Protože Bůh, ve kterého věříme, se vtělil a slovo nezůstalo slovem, nebo slovo zůstalo, nechci říkat hereze, slovo zůstalo slovem, ale slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Nezůstalo jenom u toho, že slovo je slovem, ale slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. A proto i svým tělem slovo vnímáme. Tak, ohlášky. Kurs Alfa je takový úvod do křesťanství pro lidi, kteří by se chtěli o křesťanství něco dozvědět. Bude to vždycky ve čtvrtek od 18 hodin, začne se 10. října. A říkám to už teď, že ten kurz Alfa nejvíc funguje, když osobně pozvete. Tak se prosím zamyslete nad tím, jestli nemáte náhodou kolem sebe nějaké kamarády, kolegy, sousedy, kteří by se rádi něco o křesťanství dozvěděli. A osobně je pozvěte a třeba přijděte s nimi. Jak říkám, vždycky ve čtvrtek od 18 hodin, od 10. října do 12. prosince, 10.10. až 12.12. A má tři části, začíná se lehkou večeří, potom nějaká přednáška o křesťanství a potom je povídání ve skupinkách. Tak požehnaný týden. Pán s vámi. Požehnej vás na přímluvu Panny Marie a vašich křesních patronů. Všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.